Autobus právě jsme přijeli na parkoviště a čekáme, až nás auto odveze na lediště. Na co bych chtěl dělat? Míro, dobrý záběr. Zdar, lidi, jsem čus. Čus. Hej, on to kazalo, vlastně letíme. Nevím. Do Egypta. Hej, jsme dostali od Blue Style Fidget Spinner, jako když tak reklama. Ještě takhle, no reklama. Ještě takhle, no ads. No, asi takhle, letíme takhle do Egypta. A vydáme střih a uvidíme se v Egyptě. Ne, to ne, možná ještě nějaký záběr z letadla. No, nějaký letadla. Ale je tma, takže asi nic moc toho neuvidíte, ale letíme tam 4,5 hodiny, no. Takže možná zlítáme v jednu hodinu, tak 5 hodin, no půl šestý, to už je možná světlo, tak to už tam něco uvidíte, no. Tak čus. Teď právě jdeme do letadla. I'm only human, just what can I do? Přijali a jsme tady vybalili a tady je náš pokoj. A úplná. Before I met you, I drink too much and that's an issue, but I'm okay. Hey, you tell your friends it was nice to meet them, but I hope I never see them again. I know it breaks your heart, moved to the city and I broke down crying. 4 years, no calls, now you're looking pretty in a hotel bar and shoulder, pull the sheets right off the corner of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older. We ain't ever getting older.
at you. I forget just why I left you. I was insane. Stay and play that Blink 182 song that we beat to death in Tucson. Okay. Shoulder, pull the sheets right off the corner of the mattress that you stole from your room.